Ve dnech 27. až 31. března pořádala Taekwondo škola Velešín společně se školou Taekwondo ITF Circle velikonoční soustředění Chang'an Taekwondo. Byl zde po celou dobu bohatý program, jak ve cvičení, tak v doprovodných programech. Tak hlavně úvodem bych chtěl poděkovat Taekwondo Circle, rodině Štěpových, protože byl to jejich nápad udělat o Velikonocích velikonoční soustředění, ale čistě jenom Chang'an Taekwondo. Takže vlastně bylo to takový první soustředění opravdu tady pod touto hlavičkou. V sobotním dni, kdy naše kamery dorazily do přední výtoně, byl v programu online seminář s Bradem Shipem a večerní zkoušky na první dan v Chang'an Taekwondo, které se vůbec poprvé v České republice mohly konat. Měli jsme tady online seminář, který vlastně byl součástí velikonočního soustředění. Byli jsme domluveni už vlastně s prezidentem Světové federace Chang'an Taekwondo, grandmasterem Bradem Shipem, že tady udělá vlastně takový seminář, což bude taková jako příprava nebo generálka na ty danové zkoušky. Tenhle seminář byl docela nabitej, protože vlastně zopakovali jsme 5 vlastně sestav plus 1 mistrovskou a pak se ještě jeli 2 sestavy s mečem, 1, 2, takže bylo to nabitý. Brad Ship, který vedl online seminář, se věnoval jak pokročilým, kteří už sestavy se zbraněmi zvládají, tak ale i barevným páskům, kteří se Chang'an Taekwondo teprve začínají učit. Bylo to takové představení World Chang'an Taekwondo i pro ostatní členy oddílu. Takže i ti, kteří nemají černý pás v taekwondo, který mají prostě jenom barevní, tak se vlastně připravovali i na techniky World Chang'an. S taekwondem jsem začal úplně stejně jako vy všichni a poté mě čekal nelehký úkol v Chang'an Taekwondo, kde je pokročilejší technika a více prvků. Vím tedy moc dobře, jaká je to dřina a obětavost, když se to někdo začíná učit. Jsem nadšený, jak to v České republice zvládáte. Je to jiný, fakt je to jiný, takže vlastně teď jsem si nakosila ten nůž, takže začínala jsem právě sestava s nožema a teď právě i ty nunčaky, takže fakt ty zbraně i baví mě to, je to takový obohacení zase toho, teď je to trošku něco jiného a asi u tohohle i zůstanu. Tak seminář byl víc zaměřený na věci, které dnes jsme dělali na zkouškách, takže základní sestavy a potom sestavy se zbraněmi jako s mečem. Bylo zajímavé vidět v jejich rychlejším podání ty sestavy, jak se mají správně cvičit, protože na předchozích seminářích jsme to cvičili většinou velmi pomalu. A je vždycky dobrý vidět Brada, aby jsme viděli, jak to máme správně cvičit. Každý vnímá to svoje bojové umění úplně jinak a zase Brad nám ukazuje náš nový rozměr. U nás je velké nadšení pro World Chang'an Taekwondo, že to je vlastně, dalo by se říct, i pokračování Taekwondo ITF, protože je to určitá nadstavba a už to není jenom jako mezi žáky, co cvičí ITF, ale vlastně i rodiče, kteří najednou vidí, že prostě je možnost cvičit se zbraněma, je možnost cvičit s něčím jiným než jenom s holým tělem a to prostě si myslím, že číší z nás a že to i ten grandmaster Brad Ship, že to ví. Ve večerních hodinách probíhaly historicky první danové zkoušky Chang'an Taekwondo v České republice. Zúčastnilo se jich 5 taekwondistů ze školy Circle a všichni je úspěšně složili. Zkoušky obsahovaly sestavy se zbraní i beze zbraně, sebeobranu a silové předážení. Jsem jako z toho opravdu nadšený, ale nejvíc jsem se jako bál hlavně té sebeobrany, abych jako figurantům vlastně něco nezlomil nebo tak něco, abych něco nepřehnal. Ale jinak nejvíc jsem si byl asi jistý v tom přerážení, protože ty kopy mám vlastně jako už skoro pod kontrolou úplně. No a ty zkoušky, to, jak jsem řekla, jedné velké nervy. Jsem ráda, že už to mám za sebou, že už to dopadlo, jak to dopadlo. Nejtěžší je asi ta sebeobrana a ta sebeobrana s tím nožem. Tam se moc jako nevěřím, moc jsme to, nebo takhle, jako dělali jsme to jako často. Já jsem na to dost pyšný, že jsem měl tu šanci složit ty zkoušky. No spíš nervozitu jsem tam zmatkoval zbytečně v sestavách. Nejvíc jsem si věřil nejspíš na sestavu s mečem, i když tu jsem tam zasmatkoval taky, ale nejvíc jsem si v ní věřil. Pro Milana Prokeše a Milana Prokeše mladšího byly tyto zkoušky rovněž velkou zkušeností, protože je poprvé vedli a hodnotili.
Ano, bylo to vlastně první vedení pro Chang'an Taekwondo, takže byl jsem trochu nervózní, protože mají vlastně jiný názvy Tulu. Myslím si, že bylo dobrý, že tam byl vlastně průřez jakoby generací, že jednak tam byli vlastně mladěši, ale i vlastně i starší a myslím si, že to takhle je to krásný příklad toho, že vlastně taekwondo může dělat tak nějak jakoby každej. Mimo jiný, já jsem vlastně součástí danové komise v Českém svazu taekwondo ITF, ale tyhle zkoušky byly trošku zvláštní, protože vlastně bylo na těch mojich bedrech ohodnotit jednotlivé adepty a není to lehké, protože vlastně je tam různý věkový rozdíl. Nakonec jsem s čistým štítem a klidným svědomím rozdal vlastně bodové hodnocení. A jak celé zkoušky hodnotil Brett Shipp? Je to veliký krok pro Chang'an Taekwondo. V České republice se poprvé konaly danové zkoušky a bylo super to sledovat. Je to první generace, první lidé, kterým se povedlo získat v České republice černý pásek a já si vážím jejich píle a dřiny. Velice si těchto lidí vážím a všech, co se podíleli na těchto zkouškách. Usnadní to i dalším mladším generacím se snadněji naučit nové techniky a systém v České republice. Minulý rok na podzim velešínská výprava navštívila USA, kde se osobně potkala s grandmasterem Brettem Shippem a společně trénovali. Letos v létě Brett dorazí opět do České republiky, ale nebude sám. Bude nás tedy čekat soustředění a zároveň velice zajímavý seminář, který povede Yusun Lee. V létě nás čeká velká akce a těšíme se na to všichni moc. Přijede vlastně jedna z legend světového taekwondo, pionýr taekwondo, grandmaster Yusun Lee, 83 let, jeho Korejec, který také byl u zrodu vlastně taekwonda, který přímo pod generálem Cho Yong-hee cvičil. A toho tady budeme mít 10. srpna a hned v návaznosti na to bude zase pokračovat Summer Camp 2024 s grandmasterem Brettem Shippem, grandmaster Raymondem Saintem a ještě ostatními členy amerického týmu.